jak vidíte vývoj té fotografie, kdy deska vychází v časopisech často fotky z mobilu? To je úpadek novinářských fotografie dneska. Jo. Ta novinářská fotografie prostě upadla tím, že majitelé novin rozdali foťáky za 2000 redaktorům a jako profesionální fotografové vlastně byli bez práce. Já znám několik případů, včetně tady Petra Šimra, který jako odešel Vítek, přišli po práci, protože redaktoři dostali normální digitály. A tím pádem ta novinářská fotografie prostě, to není profesionální práce, jo. Jedině ta sportovní, ta ještě si drží úroveň a samozřejmě agentury. Ty agentury si nemůžou dovolit to, co si dovolí noviny dneska. Jo. To je právě ten problém z těch mobilů. Je každý nacvaká, já nevím, 1000 fotek, dá si to na veřejně to ukážou na nějakým Facebooku, jo. A vemte si Primu, ty jejich videa, co jsou, jo. No to je něco strašného, to je prostě degradace lidských důstojností vůbec, jo. Tohle to dávat normálně do toho. To jsou takové kraviny, co a tebe fotografie je to samé, jo. Největší průšvih je, že je samá tragédie. Vemte si zprávy, mrtvoly, bouračky, jo. A není pozitivní náhled na svět vůbec, jo. Každý pořád nám rvou do hlavy, že to je všechno na prd. Podle toho lidi se chovají potom. Nemají budoucnost, jako nevidějí budoucnost před sebou. Ne?